Hezký den, jsme v kanceláři starosty Jana Skořepy a blíží se konec roku a proto bychom si měli o uplynulém roce tady v Rychnově nad Kněžnou povídat. Pane starosto, hezký den. Já taky vám přeju dobrý den. Jaký byl uplynulý rok tady ve městě? Z pohledu radnice byl už podstatně klidnější než rok 2011, i když jsme zažili docela nepříjemnou záležitost ohledně vracení části dotace na bazén, ale myslím si, že se nám podařilo dosáhnout maxima možného. A město, co se týče hospodaření s financemi a s rozpočtem, se pomaličku blíží ke svému konci v roce 2012 a myslím si, že ne tak úplně špatně. Jaké jsou předpoklady, že ten rozpočet dopadne? Jak dopadne? V tuto chvíli, protože 3. prosince bude zasedání zastupitelstva, tak předkládám návrh na změnu rozpočtu roku 2012. V tuto chvíli máme deficit zhruba 6 milionů korun, o trošičku víc. Pravdou je, že ten deficit může dopadnout tak, jak jsem řekl, může být dokonce i o něco nižší, protože svou roli hrají body, které se právě na zasedání zastupitelstva navrhují ohledně nákupu některých pozemků, které, když katastrální úřad nezapíše v letošním roce, pak město nebude povinno v letošním roce platit. A protože ty náklady na nákup pozemku jsou v tom rozpočtu započítány, tak by deficit mohl dopadnout i lépe než těch 6 milionů. Na druhou stranu, někomu se může zdát, že 6 milionů je veliký deficit. Na druhou stranu, vratka dotace za bazén, která ač se vztahuje k roku 2008, byla realizována v roce 2012, byla ve výši o něco větší než 6,8 milionů. Takže vlastně z tohoto pohledu, pokud si odmyslíme dotaci, tak město hospodaří s malým přebytkem. Co vy považujete za uplynulý rok za největší úspěch? Co se podařilo? Já si myslím, že jedním z největších úspěchů, aspoň podle mého pohledu, je, že se nám podařilo skonsolidovat městské finance, že se nám podařilo potvrdit některé trendy, které jsme už nastavili v roce 2011, a že přesto, že se z ministerstva financí město dostává čím dál méně daní, anebo ne více, tak se nám podařilo ty městské finance konsolidovat natolik, že se nikdo nemusí obávat nějakých dramatických propadů, dramatických změn a nějakých dramatických dopadů na občany tohoto města. A jak už jsem zmínil, podařilo se nám i to, že jsme dosáhli maxima možného, to znamená, že vratka dotace za bazén, která hrozila ve výši více než 136 milionů, skončila na 5% z této částky, což je 6,8 milionů korun. A penále za neoprávněné používání finančních prostředků, které jsme dostali opět vyčísleno přes 100 milionů korun, jsme neplatili žádné. To považuji, ač se to nezdá, za poměrně velký úspěch, protože to mohlo dopadnout skutečně daleko, daleko hůř. A co mohlo dopadnout líp? Kde si myslíte, že naopak byly rezervy? Rezervy? Já si myslím, že ty rezervy jsme v podstatě začali budovat už v roce 2011. Když jsme udělali několik ne třeba populárních kroků, ale nezbytných kroků. Jednak jsme snížili stav zaměstnanců městského úřadu bratru o 15%, což přineslo úspory. Snížili jsme i příspěvky několika dceřiným společnostem města v řádu několika milionů korun, přesto se nestalo nic, zeměkoule se točí dál. Všechny společnosti fungují, nezanikl žádný sportovní klub, nezanikl žádný spolek, žádné sdružení občanů. Všichni dostali příspěvek na činnost a jenom musím říct, že se nám potvrdilo v roce 2012, že ty kroky, které jsme udělali už v roce 2011, přinesly své ovoce. Jako příklad si dovolím uvést školní jídelnu, která v tuto chvíli pro rok 2012 má čerpat ze městského rozpočtu na provoz částku necelých 2,5 milionu korun, když řadu předchozích let to bylo 1,7 milionu. Takže vysoce pozitivní záležitost v tomto smyslu, že se nám podařilo konsolidovat finance bez významných dopadů na obyvatele města s jedinou výjimkou. A to je zvýšení daně z nemovitostí na území města, kde jsme projednali v zastupitelstvu a odsouhlasili zvýšení koeficientu z 1 na 2.
Ale toto zvýšení, a to je negativní dopad, má jeden pragmatický důvod. Předchozí vedení města pro roky 2010 až roky 2018 naordinovalo významně vyšší splácení úvěrů dluhu města než v letech předchozích. A jestliže máme v každém roce našeho volebního období, čili 11, 12, 13, 14, splatit 10¾ milionu plus úroky, a přitom například v roce 2009 splátky dluhu byly 3,8 milionu korun, tak jsme museli k tomuto kroku sahnout. Další pozitivní věc, kterou mohu říci, je to, že nebudeme, nebo respektive nebudu na tom zastupitelstvu 3. prosince navrhovat zvýšení poplatku za odpad. Celé léto jsem se věnoval kalkulaci svozu odpadu v Rychnově nad Kněžnou. Dospěl jsem k tomu, že ta situace není tak dramatická. Dospěl jsem k tomu, že i v technických službách, které provádí pro město svoz odpadu, je možné hledat rezervy, které budeme hledat v příštím roce. A dospěl jsem k tomu, že město by se mělo na svozu odpadu také podílet. A ten rozdíl proti té 500, která se tady vybírala už předchozí roky, a těm skutečným nákladům není tak dramatický, aby jsme byli nuceni přistoupit k nějakému zvedání v roce 13. Čili proto nenavrhuji zvýšení poplatku za odpad pro občany na větší částku než dosud. To znamená, mělo by zůstat, pokud to zastupitelé odsouhlasí, 500 korun na osobu a rok. A druhý bod, který bych si dovolil zmínit, je, že i pro rok 2013 počítáme a budeme chtít udržet cenu tepelné energie, kterou z teplárny v Rychnově nad Kněžnou čerpá řada obyvatel bydlících v bytových domech, na úrovni do 500 korun za gigajoule bez daně z přidané hodnoty. Daň z přidané hodnoty neumíme ovlivnit, ta se schvaluje někde jinde v poslanecké sněmovně, ale dokážeme ovlivnit náklady, které do toho město dává, respektive tepelné hospodářství. A budeme se snažit, aby jednak to teplo v roce 2012 bylo opět do 500 plus DPH a v roce 2013 to též. Bazén už jsme tady probrali. Dalším velmi diskutovaným tématem v Rychnově nad Kněžnou v uplynulém roce byla nedávná dostavba skateparku. Co vy říkáte na to, co se o tom povídalo, co se o tom hovořilo, že město zmanipulovalo výběrové řízení a podobně? Město nezmanipulovalo výběrové řízení. Výběrové řízení bylo vypsáno standardním způsobem. My jsme všem účastníkům oznámili, že chceme, aby všichni účastníci soutěže ocenili skatepark s plochou z asfaltové hmoty nebo ze živičné hmoty a respektive betonovou plochu. Když se nám sešly nabídky, tak každý z těch, jestli si dobře vzpomínám, 5 uchazečů ocenil skutečně obě varianty, jak s asfaltovou plochou, tak s betonovou plochou. A rozdíl mezi asfaltovou a betonovou plochou byl v konečném důsledku 100 000 dražší pro betonovou plochu na celkovém nákladu řádově 2 miliony 700. Když se na to podívám z praktického hlediska, při provozu na dálnicích, když jedete, tak máte taky asfaltový povrch a taky betonový povrch. Oprava betonového povrchu se počítá tak zhruba po 15 letech. V případě asfaltových je to 5-6 let. Čili my jsme sice z pohledu pořizovací ceny pořídili a rozhodli o výstavbě skateparku na vystaveném na betonové ploše o 100 000 dražším, než byla jedna z variant nebo jedna z nabídek na asfaltové ploše, ale z pohledu budoucí údržby jsme ušetřili mnoho peněz. A druhá věc, taky jsem zachytil zprávy o tom, jak město má už hodně peněz, když staví skatepark. Myslím si, že i tuto věc musím uvést na pravou míru. Město dostalo od společnosti, která provozuje hrací automaty, dar ve výši 4 miliony 120 tisíc korun. Těch 120 tisíc korun bylo předem určeno na 3 soubory hudební, kde hrají děti. Jednak to bylo Orechie Grandi, pokud to říkám dobře, Karmína a Sarabanda. A z těch 4 milionů jsme vyčlenili 2 miliony, které byly určeny na výstavbu skateparku, takže město dofinancovalo vlastně zhruba těch 700 tisíc korun z vlastního rozpočtu. Čili město to vlastně stálo, ten skatepark, 700 tisíc korun, když ty 2 miliony jsme dostali od firmy vlastně navíc, darem.
Tím vlastně z toho jasně vyplývá, že to výběrové řízení zmanipulované nebylo. Další diskuze o výběrovém řízení byly kolem zimního stadionu. Hodně se o tom napovídalo, pojďme se k tomu teďka před koncem roku vrátit už s chladnou hlavou. Jaké pocity ve vás teďka s odstupem toho půl roku převládají? Já si zatím myslím, že to rozhodnutí podnajmout zimní stadion bylo správné. Rozhodně to přináší svůj efekt, protože lidé, kteří chodí na zimní stadion a nakonec i hokejisté, tak si chválí jednak ten program, který se tam dělá, jednak to zlepšení a péče, jak o led, tak o celkový prostor. Za druhé, pro město to má ekonomický bezpochyby přínos, protože obvyklé dotace ve výši více jak 1 milionu korun nejsou na dnešním pořádku. Pohybujeme se v loňském roce, jestli se nemýlím, přes 800 tisíc, zhruba 900, letos bychom měli být někde 690 tisíc za rok. Takže z hlediska ekonomiky je to jednoznačné. A co se týče, jak jste zmínil, různých debat o zimním stadionu, víte, no je to tak, že když chce někdo psa být, tak si hůl najde a pokud není co, tak se konstruuje. A tuto kauzu kolem zimního stadionu považuji za těžce vykonstruovanou, ať už ji vytvořil, kdo ji vytvořil a kdo pokračoval. Protože když se podíváte, celé to jádro pudla stálo na tom, že rada města rozhodla v období, kdy ještě ta společnost, která provozuje zimní stadion, nebyla zapsána v obchodním rejstříku. Pokud by někdo četl obchodní zákoník dál, tak najde o dva paragrafy dál ustanovení, že jednatelé společnosti, kteří mají založenou firmu notářským zápisem, mohou jednat v období od založení po zapsání, po vznik. To říká paragraf o dva dál, než byl řešen v televizi. Akorát ti pánové, kteří chtěli hledat, tak nedočetli o ty dva paragrafy dál. A v té době, když rada rozhodla, tak ta společnost byla založena notářským zápisem, ale nevznikla, protože nebyla ještě zapsána, ale jednatelé jednat mohli, to za prvé. Za druhé, vůbec byl pominut fakt, že rada své usnesení revokovala zhruba o 14 dní déle a všechny dokumenty se podepsaly dostatečně dlouho po vzniku a zapsání té společnosti do obchodního rejstříku. Možná se to může zdát někomu divné, ale skutečně nemám pocit, že bychom něco manipulovali, protože záměr pronajmout zimní stadion byl zveřejněn téměř měsíc. Je těžko moje volba, že se přihlásí pouze ti dva pánové, kteří jsou jednatelé společnosti PZS a nikdo jiný. Možnost měl každý. A jasnou. A jestliže někdo postaví problém na tom, že rada rozhodne, ale nenastanou právní akty, potom své rozhodnutí revokuje, podotýkám, že z jiných důvodů. A tím jiným důvodem bylo to, že město v historii poskytlo technickým službám navýšení kapitálu mimo základní kapitál, aby technické služby vybudovaly zastřešení zimního stadionu a v případě, že by město napřímo pronajalo zimní stadion, muselo by technickým službám vlastně podruhé tu střechu zastřešení zaplatit. Takže proto jsme revokovali a celá operace se udála jako podnájem pod technickýma službama. Byl to čistě ekonomický fakt, ale daný také tím, že nám nikdo při nástupu do našich pozic nic nepředal, nebylo vlastně co a některé věci jsme prostě nevěděli. Kdyby jsme to věděli, tak už to připravujeme nebo na tom pracujeme dávno v předstihu, tak, jak to nakonec dopadlo, ale tu skutečnost jsme se opravdu dozvěděli a v tom období mezi zasedáním, mezi těma dvěma radama. Ale já už pomaličku připravuju svoji zprávu o stavu Unie, už třetí, a mám tam takovou větu, že v podstatě pokud někdo nechce chápat, tak je zbytečný vysvětlovat cokoliv. Dalším tématem v Rychnově nad Kněžnou je hotel Havel. V prvním čtvrtletí letošního roku došlo v podstatě ke změně ředitele. Nastoupila nová ředitelka. Jak hodnotíte její dosavadní působení a posunul se podle vás hotel Havel za ten rok někam a posunul se především správným směrem? Velmi těžká otázka, komplikovaná odpověď. V podstatě ono je to tak, že pan Španěl zemřel a na jeho místo nastoupil jednatel, který avizoval jasně, že je dočasný, že to dělat nechce.
A my jsme v podstatě připravovali výběrové řízení po rozhodnutí zastupitelstva v lednu 2012, že se hotel Havel bude dále provozovat pod městem. Tak jsme připravili výběrové řízení a ve výběrovém řízení zvítězila stávající jednatelka a ředitelka společnosti. Proto nastoupila na jaře po předchozím jednateli, ale jenom proto, že on tam byl v podstatě na přechodnou dobu a skutečně deklaroval, že tam jednatele dělat nechce. Ale každá společnost s ručením omezeným svého jednatele mít musí. Ze zákona. Paní jednatelka nenastoupila do jednoduché situace. Společnost Hotel Havel, která provozuje budovu hotelu Havel, nebyla v té době v dobré ekonomické situaci a navíc se celkově hospodářství v České republice nenachází v dobré ekonomické situaci. Takže myslím si, že je předčasné hodnotit, jestli ten příchod paní ředitelky Klimešové je výrazně pozitivní nebo dobrý. Já si myslím, že tohleto bychom si měli říct, řekněme, ke konci roku 2013, protože společnost, která je v nedobrém ekonomickém stavu, služby, které tam byly poskytovány, už také nebyly mnohdy tak úplně dobré. Je potřeba zlepšit, řadu věcí změnit. Myslím si, že bude potřeba i do hotelu Havel něco investovat, aby se kultura a nabídka tam výrazně zlepšila. A na to je potřeba čas a taky peníze. Jediné, co můžu říct, já do hotelu Havel chodím na obědy, s úsměvem říkám, že tak podporuji hotel Havel, že tam dělám nějakou, i když ne velkou a významnou tržbu. Musím říct, že co se týče kuchyně a chutě jídla, je to dneska o něčem jiném, než to bylo touto dobou před rokem. Skutečně musím říct, že mi tam chutná, že nemám problém a že ta kvalita je dobrá a je to také cítit. V té restauraci na obědě je často poměrně dost plno a dokonce docházíme k paradoxu, kdy si někteří lidé stěžují kolem jedné hodiny, že už na meníčku, to znamená na těch zlevněných jídlech, které jsou nabízeny jako denní menu, už některá jídla jsou vyškrtaná, protože prostě návštěvnost hotelu Havel, co se týče restaurace, se výrazně zvýšila a předpokládám, že se to odrazí i do budoucna v ekonomických výsledcích. Co se týče ekonomiky, nechtěl bych to zas tak dramaticky probírat. Hotel Havel, předpokládám, bude mít ztrátu v letošním roce, tak jako ji měl v loňském roce. A město bude muset dělat některé kroky, aby tu situaci ekonomicky narovnalo, ale berme to tak, že to není jenom věc paní ředitelky, je to věc celkové ekonomické situace v této zemi a podíváme-li se kolem sebe, tak prostě lidé šetří. Je to znát na každém kroku. Všichni si stěžují, že těch tržeb není moc a lidé pochopitelně ani nenavštěvují tolik restaurace, pokud mají pocit, že by měli víc šetřit. Ono šetřit je dobrý, ale přeci jenom je někdy dobrý taky to korunu pustit. Pane starosto, pojďme už jenom na závěr krátce. Jak se těšíte na Vánoce a co popřát lidem v Rychnově a nejenom v Rychnově nad Kněžnou před nadcházejícími vánočními svátky a do toho nového roku? Já se těším na Vánoce vždycky jak malé dítě, protože Vánoce považuji za nejkrásnější svátky v roce a to myslím úplně vážně. Co bych rád popřál? Rád bych popřál všem lidem, aby ty Vánoce prožili v klidu, v radosti, aby děti měli hodně radosti z dárků. A není o tom, jaké to jsou ty dárky, ale aby měli radost. Co bych rád popřál lidem v Rychnově a nakonec v celé zemi? Více pozitivních zpráv a hlavně opravdu pozitivních skutečností. Aby se ta nálada a celková ta v uvozovkách blbá nálada trošičku otočila a začalo to jít trošku lepším směrem, aby si lidi nedělali na schvály, aby nebyli vůči sobě bezohlední a aby se trošku jsme se všichni zamysleli nad sebou a hledali spíš to dobré, ne to špatné. A rád bych popřál hodně zdraví a štěstí a spokojenosti do nového roku. Pane starosto, my samozřejmě přejeme to stejné i vám, ať se daří a pevné nervy. Díky. A vám, milí diváci, také hezké Vánoce, hezký nový rok a hodně zdraví.